Jo, díky. Co? Jo, báječný. Je to na YouTube. Jo, tak. Já nevím, co. Jasně. Přátelé, chviličku, jen co si dobiju telefon. Mám tak strašně spocenou ruku, že to nejde ani bodem knu. Na to nechcete vědět. Dobrou chuť. Je to pán. Paličky do jahod. To se může stát jenom Mirdovi. Já to pustím. Já to pouštím. Můžeš to podržet? Děkuji. Jenom si tady srovnám ty texty. Já totiž mám jako text připravený, ale jak jsem ho nosil celý den v kapse, tak on jaksi zmizel z toho papíru. A mohlo by se stát, a ono se to stane, já tomu věřím. Ale to nechcete. Že to nepřečtu, já jsem si musel sundat ty brýle kvůli tomu. No to nejde číst, to nejde. Ještě chviličku, já si jenom to jako zkusím vyfotit. No to já mám, ale to je z druhé strany. To... Jo, ačkej, kde je ta chyba tady? Jo, tohle. A to je tady. Jasně! Ta Coca-Cola, to je hrůza. Amerika! Můžeš to prosím vohulit trošku? Tak to je dobrý. Tak to drž. Kousek dolů zahlíd její zadek, to rozhodně lepší než jeho kamaráde, když se berete. Na svázáček zimě zašli berete, oni dva se prostě našli, když se berete. Proto jsme si tady sešli, když se berete, když se berete. Je to svatba, je to svatba, vyrážme, vyrážme. Je to svatba, je to to je Barta style.
zpívaj, Mirá je ožralej, ožpanej, protože dobře krápal. Každý pondělí Mirá zkuze má mezi Kumpána Verstein, Šmelová, Plzeň čepujou, ubytí na nejlepších najpá. Požena a Božkov taky, a jsou ho mraky, ty raní mraky! Máme Ivu a máme Špel, a my Luberto taky, já to jsem vždycky chtěl. Iva už není Špelová, ale je Bartová, ale je Bartová. Všichni, takže vyspíváte Iva má Miru Miru, vyspíváte Mira má Ivu Ivu. Pojďte, pojďte. Iva má Miru Miru, Mira má Ivu Ivu. Iva má Miru Miru, Mira má Ivu Ivu. Mira má Ivu Ivu, Iva má Miru. Můžete se mnou vyfotit za 20 korun, jestli mě. Jo, díky, jasně. Tady přemýšlím, co jsem tam všecko neřekl. Tak já vám to teď řeknu, jo. Takže ve Sloce, myslím, že to byly vodopády, takže tady je, já to řeknu znova, protože jsem to tam nedal, já na to nevěděl. Já mám problémy vidět na blízko a nemám brejle. A ty sluneční mi moc nepomáhají. Takže, každý den pak Mira s Ivou vstávají. Mira je vyspanej, páč celou noc chrápal. Iva pod očima kruhy v práci má, protože dneska už je Bartová. Každý pondělí Mira s chůzema. Mezi kumpány došla i Šmelová, pro zenčepujou u Vicky na nejlepší knajpa je Božena. To myslím, že to znělo jako dobře, no. No a potom tady je ještě... Jasně, přes Šmelopády Barty plynou dál. To mám rád. Takhle to mám rád, jasně. No a potom ty slíže, že jo, takže... Iva je vožrala jako hovado a Miri sbírá každý den ze země. Mira je zhulené jako hovado a Iva trála la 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 la. Mira je vožrala jako hovado. Počkej, ne, to ne, to to nevím. Mira je zhulené jako hovado. La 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 la. Máme Miru, máme tomu Šmel, tak to každý vždycky chtěl, no, tak dále, no, tak. Máte to tam, já to teď zdáme a... Někdy vám to nahráme, kdybyste náhodou jako to fakt chtěli ještě jednou. Nezoufej, dáme vodopády a kapela. Nezoufej, nic to není.
Všichni máme text, tak to dáme akapela. Ne, to fakt nic není, ta svatba, to se nemění váš život, vy, no, si ho teď užívejte a fakt jako takhle, no, to je to. Ale díky, chcete ještě něco říct, dokud mám ten mikrofon, dokud mi ho sebere ta kapela, která nikdy nezahraje a potom, a vlastně hrozně lže. Teď se, teď můj bobřík trapnosti na chvilku. Děkujeme, bylo to krásné a je to důkaz, že Elvis žije!